Ahoj, tady Radžíš. A dneska já se tady na to koukám do papíru. Dneska tu máme na řadě milost. Nebo na řadě. Tak mi to tak přišlo. Pročítal jsem si, říkal jsem si, co bych tak mohl natočit. A milost. Já myslím, že milost je energie, kterou by si každý z nás jako zasloužil. Nejhorší je, že proto nemůžeme nic udělat. No ne. Jako přece dostat milost, to není jako, že proto můžeme něco udělat. Ta buď přijde, nebo nepřijde. Tu buď dostaneme, nebo nedostaneme. Tak proč, Radžníši? Proč tenhle výklad? Když teda nemůžeme nic udělat proto, abychom dostali milost. No jo? Tak tady je to asi naopak, že jo? Jako být milostivý. Jo, dát někomu milost, nebo něčemu. Tak, je čas udělat něco pro druhé. Procit, jaké to je, když ty jako velký podpoříš sebe jako malého. No není to bezvadný, že můžu dát milost sám sobě. Mně to přijde naprosto dokonalý. Tak. Já tady mám tarot pana Rohlíčka a pomocí něj se na to podíváme. Tak, tarot pana Rohlíčka. Já si ho tu zamíchám. A první otázka je, jak podpořím malé? Nebo jak ty podpoříš malé? Budu mluvit k tobě. Jak podpoříš malé? Ale ještě mi chodí míchat, tak asi se tady mám trošičku víc nadklonit na svůj magický veštecký obrus. Mám tady takový pěkný. Akorát na něm mám teď položených moc věcí, abych ti ho ukázal. A určitě ho znáš z minulosti. Má takový zlatý kruh, který je obsázený takovýma kytičkama. Tady se dají koupit v galanterii. Těma kytičkama. Ani nevím, jak se jim říká. Ještě si pamatuju, jak jsem ho vyráběl. To už je let, už ho mám spoustu let. V Budapešti jsem ho vyráběl. Že jsem ho měl ještě tenkrát do televizního vysílání. No. Ještě mám míchat. Milost, milost. Milost. Tak. A teď, jak podpoříš malé? No, už se obrátila karta sama. Pětka kalichů. Jak podpoříš malé? Pojďme na to zapálit si svíčku. Mám ji tady. Archandělskou. Dostal jsem jí dárečkem. Tak. Archanděla Gabriela, trošičku té kreativity. Když jsme u toho opečovat malé, je to taky pečovatel dětí. Pětka kalichů. No já čekám, co mi přijde. Teď tahne hodně jako pozornosti výraz pana Rohlíčka. Co je, podívejte. A, už to. A, takový jakoby vytřeštěný oči, ale jako nadšením vytřeštěný oči. A, já se vlastně jako můžu vědomně odklonit od toho, co je v tuhle tu chvíli naštvaný, podrážděný. Já se můžu vědomně odklonit od toho, co je nespokojený, co kope,
to malé může být mé malé ukřivděné dítě, naštvané vnitřní dítě, a já se od něj můžu odklonit. Jindy by třeba bylo fajn ho vzít do náruče a opečovat, aby se vyplakal. Ale teď, jak podpořím malé, tím, že se od toho odkloním. To malé nemusí být nutně vždycky moje vnitřní dítě. Může to být někdo, něco zvnějšku, co se chová jako malé. Co vyžaduje nějakou pozornost, možná neustálou pozornost. A možná doteďka tu pozornost to malé dostávalo. A já se od něj naprosto odkloním. Ale ta karta vlastně jako kdyby říkala, odkloň se skrz to, že dáš zájem něčemu naprosto jinému. Že tu pozornost dáš něčemu jinému, ale ve smyslu, ne že teď zrovna, když ty jsi naštvaný, tomu dávám pozornost, ale právě teď mě zajímá něco mnohem víc. Něco, co je zajímavé. Pro mě je to zajímavé, tahne to moji pozornost. Jakoby v podstatě říkám, je nezlob se, nemůžu ti dávat teď pozornost, je tu něco jiného, co mě zajímá mnohem víc a přináší mi to radost. To je ten výraz. A tím já podpořím to malé, že se vlastně jakoby úplně od toho odpojím a přestanu to vyživovat svou lítostí, bychom měli říct. Protože tak, jako někdy je dobré pečovat, tak tam bude převládat pečující, ne lítostivá energie. Teď tam je zřejmě nějaké lítosti víc, aniž bych se to musel nutně uvědomovat. Může to být nějaká slabá energie kolem mých ledvin, která to způsobuje. Nemusí to být nic, co mám v hlavě nebo co mám na srdci. Může to být někde něco, nějaký fous v energetickém systému. No. Takže podpořím malé zkrátka tím, že se od nich odpojím. Skrz tu radost. Skrz to zaujetí něčemu novému, jako úplně to vidím, jako že nevěnuju sebe menší pozornost tomu, co je za mnou, co tam pláče, co tam kope. Ono to přestane kopat. Ono to přestane plakat. Teď to jenom vyžadovalo prostě naši energii. A obíralo nás to o naši vlastní jako radost. A my jsme si mysleli, že tomu dáváme to nejlepší, když se o to staráme. No ne, prostě ne. Nejlepší teď je prostě a jednoduše se od toho odpojit. Jo? Tak, čím přispěješ do kruhu společnosti? A je to pokračování té samé jakoby linie. Je tady šestka kalichů, jde to po sobě. Já se od toho nejdřív vlastně otočím a pak od toho úplně odejdu. A přispěju tím do kruhu společnosti. Já do kruhu společnosti prostě přispěju tím, že se od něčeho naprosto odloučím, něco zakončím. Mě to připomíná trošičku můj plačtivý Silvestr, kdy jsem říkal, tak radžníši, po letech všechny barvy života, radžníši pro nabaty končí. Přispěl jsem tím do kruhu, jako asi nejvíc. Jako nemyslím tím, že bych přestal se vším všude, ale jako by s tím dominantním postavením ve smyslu doteďka to zaujímalo hlavní místo v mém životě, teď už ne. Teď už ne. Jo, je to podobné, že přispěju do kruhu společnosti tím, že prostě začnu dělat něco naprosto jiného, něco, co mě naplňuje a baví mnohem víc. Třeba ty jsou to pro mě moje obrazy. A taky to, že když nemám podnikat, tak nebudu podnikat. A co jako? No, takže přispěju do kruhu společnosti tím, že něco ukončím, uzavřu, rozloučím se s tím. Jo, bylo to krásných několik let radši. Jo, bylo to super, že si mohl být prostě osvědčit tolik roků, živit se jenom tím, co tě bavilo. Tak teď bude nějaká nová kapitola, něco tě bude živit jinýho. Přispěju tím do kruhu společnosti a mnohem víc.
protože pak tady v klidu pro vás můžu tvořit. No, tady něco obírám z rukávu. A pak pro vás můžu v klidu tvořit a není to, že jako musím. Nemusím, můžu. A je to podobné, jakože i vy ve vašem životě, jako kdybyste měli něco zakončit, a ještě se koukám, čím přespěš do kruhu společnosti, něco zakončit a v klidu se vydat jako novou cestou, která ještě není nutně jako vám známá, nepřináší vám nic, než nejistotu, jako jak to bude. Z čeho zaplatíte poplatky? Přispějete do kruhu společnosti tím, že něco zakončíte, se čím se rozloučíte. A taky, že uctíte mrtvé. Jo, protože přece jenom pan Rohlíček s paní Rohlíčkovou se setkávají u pícky pro mrtvé na této kartě. Jo, a tam, jak tam hoří ten plamínek, tam vložili všechno, jako co chtěli darovat těm mrtvým a spálili to, aby to poslali nahoru. A pak už se jejich cesty rozešly, protože to bylo poslední, co měli spolu udělat. Odeslat dary mrtvým, projevit jim úctu a pak už se vydávají svou cestou. Jo, pro mě to je třeba, že už jsem se přes Silvestra jakoby oprostil od všech úmrtí z minulého roku. A teď už jdu svou vlastní cestou. Jo, a tím přispěju do kruhu společnosti. Možná už bylo dost truchlení. Co u vás? Já nevím. Možná byste mi to mohli napsat do komentářů. Tak, co můžete udělat pro druhé? Tentokrát pro druhé. Ne pro společnost, ale pro druhé. To znamená už pro někoho konkrétního. Třeba pro maminku, nebo pro sourozence, nebo pro kamarády. Co můžete udělat pro druhé? A nebo pro někoho, koho znáte a není to nutně váš kamarád. A nebo něco v tom duchu. Jo. Vytáhl jsem dvě karty, já tu druhou nechám na to. No uvidíme, nechám ji tady teď tak stranou. Takže, co můžu udělat pro druhé? Královna mincí. Královna mincí a chodíme vzít i tu druhou. A tam máme okovy. Královna mincí a okovy. Co můžeš udělat pro druhé? No můžeš se o ně jako... Ne o ně. Můžeš převzít finanční odpovědnost. Královna mincí vládne financí. Jo, ona je spravuje. Ale nelelkuje. Přikládá ruku k dílu, když je to potřeba. A hodně jí to finančně myslí. Jak by mohla vydělat. A mně chodí, že... Teď ono to není jako, že pro druhé, že to dělám přímo pro druhé, já to dělám pro sebe. Já to dělám pro sebe, ale tím snímám z druhých břemeno, že by mě mohli pomoct. A teď tam mám ty okovy, snímám z nich ty okovy té zátěže. Materiální. Jo, že jsem k vám přivázaný, pomozte mi. Vy tam můžete sdílet s druhými, že máte jakýsi nedostatek a u druhých může vznikat pocit, že vám mají pomoct. A vy třeba jste to nevyslovili, jakože byste řekli, pomoz mi prosím. Vy třeba jenom kolem toho kroužíte. A možná kolem kroužíte, protože asi tak nějak přejete, aby se vám pomohlo, ale zároveň si nechcete říct, protože vám to nepřijde, že byste si chtěli říct, ale vytváří to energii, že ten druhý by měl něco udělat, že by měl zastat nějakou pozici a to z tohoto, z této hry ho vlastně jakoby vnímáte. Já neříkám, že to tak je, ale může ta energie vzniknout takovým chozením okolo.
A to chození okolo vzniká ten moment, kdy já sám nevím, kdy já sám jsem bezradný. A možná i to, že ten druhý se ode mě nějakým způsobem odkloní, třeba ho to bude štvát, že takhle jakoby kroužím kolem a neříkám, co vlastně chci, já vlastně po něm něco chci, ale vlastně neřeknu, že jo? Možná, že ten druhý se musí odklonit, aby mě to popíchlo k tomu se nějakým způsobem o sebe postarat. Co můžu udělat pro druhé, je tedy mít to vědomí teď prostě otevřené jenom tím směrem, co mi vydělá, co mi přinese peníze. Já nemyslím, že by to musela být stěžejní myšlenka pro 7 dní v týdnu, ale když zvažuju, co budu dělat, musí to přinést nějaké zisky. Jinak zatahuju druhé podvodem de facto do nějaké hry na podporu. Tak, koho nebo co můžeš podpořit? Máme tu krále mečů. Koho nebo co můžeš podpořit? Nevím. Mně přijde někoho, kdo se zasekne. Jako pan král mečů, jako pan Rohlíček, má tu čepičku přes ten trůn. Skoro to vypadá, jako když se tam tou bambulkou zachytil. Teď ten pocit mám, jindy to nejmívám. A teď mám pocit, jako kdyby se tou bambulkou zachytil v něčem, z čeho se nemůže dostat. Je to jako kdybyste si do mandlu chytili kravatu, nebo jo, něco podobného. Jakože můžu podpořit toho, kdo se dostal do nesnází, ze kterých se nemůže sám dostat kvůli tomu, že si třeba pomyslně přichytil kravatu do toho mandlu. Což není jeho chyba, možná byl málo obezřetný, možná, ale to se může stát komukoliv z nás. Takže to není jakože systémová chyba, jakože dlouhodobě dělá něco špatně a nepoučil se ze svých chyb. Ne, tohle to je, že uklouznul po ledu a třeba si zlomil nohu, nebo doplňte si sami. Dostal se do nepříjemné okolnosti skrz něco, co neměl pod kontrolou. Nemůžeme mít život celý pod kontrolou. Takže vy můžete pomoct někomu, kdo se zaseknul. A co je pro něj charakteristické, je, že to má v hlavě jako jasný. On ví, co má dělat. On to má promyšlený. Dokonce to může vypadat, že je docela dost chladný, jako promyšlený. Ale to, že se mu chytla kravata do mandlu, to teda si nemyslím, že byl jeho taktický jako bod v jeho plánu. To si nemyslím. Tak, ještě otázka jak. Jak to můžete udělat? A zase tady máme nový začátek. Nebo zase. Je tu nový začátek, je tu nový start. Vy ho můžete podpořit v novém jakoby startu. V novém plánu. Možná, že vás překvapilo, že se sice zasek v něčem, ale že má úplně nějakou jinou představu, jak to bude dál. No, možná to je, možná má nějakou novou představu, možná mu přišel nový nápad, co by mohl dělat dál. No tak místo takových těch řečí, teď mu nevím, nějakou řeč starou, co po čem byste mohli šáhnout v krizový chvilce? A už si něco prodal? Na jeho nadšení z toho, že něco novýho dělá. A uživí se tím? Jako zpochybňování jeho cesty. To je nové. Těmahle větama ho nepodpoříte. vy potřebujete s ním sdílet nadšení pro tu novou vizi. Blázen má křídla, to tam je vidět na té kartě. To je jeho vize. Jo? To je to, co ho popohání
vlastně ku předu. A vy jste ten, který se držíte jeho nohy a mlátí s ním tadyhle o ten útes. Jo? Protože jako kdybyste nebyli schopni, ho následovat v té jeho vizi, je vám nějakým způsobem vzdálená, máte pocit, že na vás mluví mimozemšťan, nebo máte dojem, že tohle přece nemůže myslet vážně, to už se úplně zbláznil, že chce dělat tohle. A že se tím živit, že vy tam najednou stojíte jakoby v té hrubé hmotě, v té hrubé energii, té tvrdé reality a snažíte se ho probudit z těch jeho vizí. A přitom ty jeho vize ho posouvají jako kupředu. Možná mu dávají jako plic do vzduch, jakože se nadechne pro ten nový život. Jo, trochu mě to připomíná mě teď samotného. Jo, s těma obrazama, co teď maluju. Jo, že je to něco, co mi vdechlo jako život. Je to něco podobného. Tak jako kdybyste se neměli snažit tomu druhému vypumpovat z plic ten vzduch, ale nějakým tam napumpovat spíš. Jo, jako trošku podpořit v tom jeho plánu. Možná si říkáte, že je to bláznoství. Ale nikdo neříká, že ho musíte podpořit finančně. Můžete ho podpořit třeba laskavým slovem, že mu něco pochválíte, že s ním budete sdílet tu vizi, a ne, že ho jakoby hned strhnete jakoby dolů do toho, v čem žijete. Je hodně zajímavé na těch kartách, že vlastně jako kdyby jindy bych řekl, že to může být i jakoby vice versa, že se vám tohle může dít. A možná, že se vám to i děje, ale teď ty karty mi jakoby říkají tohle, ale děláš ty někomu druhému. Teď se na to nedívej tak, že někdo to dělá tobě a oko za oko, zub za zub, ne, ty to děláš někomu jinému. A nehledě na to, jestli tobě to bude někdo dělat dál, ty to dělat nemusíš. Ty nemusíš hrát tuhle hroznou, jakoby těžkou energii, tuhle hru. Ono to vypadá, když říkám hru, že vlastně jako kdybyste to dělali pro zábavu, jo. To se spíš jenom ale děje. A milost, která vám může přijít, je pak milost toho osvobození, že se vám podaří jako rozloučit se s něčím, co je jakoby přežité. Může to být vztah, může to být podnikání, může to být nějaký koncept vašeho myšlení. To všechno to může být. Tak. No a já se budu těšit příště.